Čau lidi. Konvergenční kritéria jsou takové matematické vzorce, které nám pomáhají určit, jestli daná řada součet má nebo nemá. Ukážeme si, jak s nimi pracovat. Jdeme na to. V dnešním videu se podíváme na ty dvě základní, nebo takové ty nejčastěji používanější, a to je limitní podílové a nové kritérium. Potom, pokud byste potřebovali ještě více pro také ta kritéria, tak na webu online school vedle tohohle videa, nalevo od něj, je takové červené tlačítko, přes které se dostanete k dalším příkladům zdarma. Tak, limitní podílové kritérium. Jak na něho? Ono vypadá formou limity, a to tak, že limita, když kračko, nekonečnu nekonečnu, z podílu AK plus prvý člen lomeno AKT, tak pokud tahle limita vyjde menší než jedna, tak řada konverguje. Naopak pokud vyjde větší než jedna, tak řada diverguje. No a pokud náhodou mi vyjde ta limita jednička, tak mám hold smůlu, protože v tu chvíli nemůžu o té řadě prohlásit vůbec nic. Já nevím, jestli má nebo nemá součet a musím použít jiné kritérium. Přičemž víme, že nekonečná řada má nějaký takovýhle předpis. To AK je de facto vnitřek té řady. Ukážeme si to na příkladu, kdy budeme mít řadu 1 lomeno k faktoriálu. Pokud bychom si ji rozepsali, tak je to 1 lomeno 1 faktoriál, plus 1 lomeno 2 faktoriál, plus 1 lomeno 3 faktoriál a tak dál. Limitní podílové kritérium se zde hodí proto, protože to je snad jedno z mála kritérií, které umí si poradit s faktoriály. Tak, co mi to kritérium říká? mám vytvořit limitu, kdy káčko jde k nekonečnu a do čitatele vzít ten zápis a místo k do něj dosadit k plus 1. Dobře. Tak já vemu ten zápis a místo kačka dávám k plus 1. Častá chyba, se kterou se setkávám, tkví v tom, že si lidi někdy myslí, že to plus 1 znamená ten předpis tam nechat a až za něj přičíst jedničku. Ne, takhle ne. Prostě místo káčka dávám k plus jedna. No a lomeno nezměněný základ toho zadání, tedy ak, což je v našem případě jedna lomeno k faktoriál. Teďka si budu muset tu limitu vypočítat. Potřebuju provádět úpravy, které mi z ní vyhodí číselný výsledek. Takže první se zbavím toho složeného zlomku k faktoriál bude v čitateli a k plus 1 faktoriál bude ve jmenovateli. Musím si vzpomenout, jak vůbec s faktoriály dílovat. Takže ten spodek si můžu rozdělit do k plus 1 krát k faktoriál. No a teďka vidím, že můžu pokrátit k faktoriály a zbývá mi tu pouze limita 1 lomeno k plus 1. No, a když to nekonečno dosadím za káčko, tedy do jmenovatele, tak dostávám limitu typu 1 lomeno nekonečno, což je 0. To je menší než 1, takže podle tohohle pravidla tato řada konverguje, respektive tady tato řada. Má součet. Jaký je, to nevím, ale to je úplně jiná disciplína. Pojďme teďka na situaci, kdy ta řada konvergovat nebude. A jak to poznáme? bude to zase od 1 do nekonečná. A bude to 3 na 2K. Takže ta řada bude mít víceméně tvar 3 na druhou plus 3 na čtvrtou plus 3 na šestou a tak dále. Mohli bychom si hned všimnout, že ta řada má rostoucí členy, takže vůbec ta nutná podmínka konvergence není splněná ale použijeme ji jako základ pro ukázku toho limitního podílového kritéria. Fajn, takže limita, kdy káčko jde k nekonečnu a v čitateli má být AK plus první člen. Dobře, tak za to, co je káčko, dosadím K plus 1. Takže tady dvojku nechávám a dávám K plus 1 zde. Lomeno 3 na 2K. Nechávám ten základ nezměněný. OK, limitu mám hotovo a teďka potřebuju jenom nějak upravit. Takže toho čitatele v něm můžu roznásobit tu mocninu. Takže tady bude 2K plus 2 a tady bude 3 na 2K. Když mám stejné základy ve zlomku, tak ty mocniny můžu od sebe odečít. Takže mám situaci 3 na 2K plus 2 minus 2K tady tenhle ten exponent. No a tím se mi ta 2K odečtou a zůstane mi tu limita, kdy K jde k nekonečnu a zbývá tady 3 na druhou. Nemám to káčko ani kam dosazovat, ta limita prostě vychází 9, což je větší než 1, takže ta řada, kterou máme zde, diverguje. Součet prostě nemá. Teďka ten poslední případ, kdy se limita rovná jedničce. Když budeme mít třeba řadu od 1 do nekonečna z předpisu k plus 2 lomeno 2k. Tohle je typická situace, kdy jak odmocní nové, tak limitní podílové kritérium není použitelné, protože tu jsou, no je tu prostě racionální lomená funkce, to znamená polynom lomeno polynom. Tak, a vemu si limitní podílové kritérium rovnou, ani to nebudu vyčíslovat, to nemá smysl. Tak, a do mám dosadit AK plus první člen, takže za všechno, co je káčko, dosadit K plus 1. Tak to dám nějakou jinou barvou, takže K plus 1 plus 2, dva, tady dvakrát K plus 1. Lomeno AK ty člen, tak jak mi říká ten předpis. Tak AKT člen znamená, že nechám všechno tak, jak je nezměněné. Takže k plus 2 lomeno 2k. Mám tu teďka celkem dost obsahlý zlomek. Tak ho pojďme nějak skočírovat. Takže tady máme k plus 3. A to 2k se mi dostane sem do čitatele. OK. Jmenovatel. Tady máme, když to roznásobíme, to je trochu rychlejc, 2k plus 2. No a tady máme k plus 2. Když si připomeneme ty základní finty, tak já můžu čitatel jmenovatele dělit káčkem. Nebo vlastně můžu je dělit čím chci, když dělím v čitateli jmenovateli stejně. Takže já první káčkem vydělím tuhle tu dvojici závorek. Tím pádem dostanu limita káčko jde k nekonečnu. Tak v té první závorce vznikne 1 plus 3 lomeno k a tady 2 plus 2 lomeno k. Potom bych mohl dělit káčkem ještě jednou a to se projeví na této dvojici závorek v, té, v budu mít dvojku, protože 2K lomeno K je K. No a v té spodní bude 1 plus 2 lomeno K. No a schválně, co se teďka stane? Když já to nekonečno dosadím sem, sem a sem, tak všechny tyhle ty členy vyjdou nula, protože číslo lomeno nekonečno je 0. No a pak už tu mám jenom 2x1 lomeno 2x1, Což je jedna. A to je přesně ta situace, kterou popisuje ten zápis zde, že když mi vyjde tohleto kritérium jednička, tak o té řadě nemůžu prohlásit nic a musím použít nějaké lepší kritérium. Kdybych měl zhodnotit vhodnost použití limitního podílového kritéria, tak tehdy, když v té řadě jsou faktoriály, nějaké mocniny, a rozhodně ho nedoporučuju u situací racionálních lomených funkcí, což je vlastně tady tenhle ten zlomek polynom lomeno polynom. Další kritérium, které můžeme použít, je limitní odmocninové kritérium, které je definované takhle. Je to zase limita, když k jde k nekonečnu, z k odmocniny z předpisu řady. Tohle kritérium je zase hodně podobné tomu podílovému, protože má Stejné vyhodnocování. Pokud to kritérium vyjde větší jak jedna, tak ta řada diverguje. Pokud menší než jedna, tak konverguje. A naopak, pokud mi vyjde jednička, tak zase nevím a musím použít nějaké vhodnější kritérium. Teďka ještě, než se vrhneme do toho kritéria, tak připomenu, co to znamená odmocnina a jak se převádí na namocninu. Pokud mám třeba třetí odmocninu, x, tak můžu vyjádřit tenhle ten zápis jako x na jednu třetinu. Jo, to, co je na ocasu té odmocniny, může do jmenovatele exponentu. To samé s tady tímto. Já to můžu převést na ak na 1 lomeno k. To se nám bude celkem dost hodit. Zkusme teďka řadu od jedné do nekonečná z předpisu 2 na k lomeno e na 2k. Mohl bych si tu řadu rozepsat, že to bude řada typu 2 lomeno e na druhou plus 2 na druhou lomeno e na čtvrtou a tak dál. Ale stejně tyhle ty rozpisy vám k ničemu moc nebudou, takže je zbytečné vůbec dělat. Každopádně to kritérium samotné. Já bych měl dát do kt odmocniny komplet zápis vnitřku té řady. Takže 2 na k lomeno e na 2k. Mnohem lepší ale bude si tu řadu zapsat v této formě, když ta odmocnina bude ve zlomku v mocní. Takže 2 na k lomeno e na 2k. To celé na 1 lomeno k. Protože teďka mocním zlomek, tak můžu mocnit jednotlivé. No, Čitatele jmenovatele zvlášť, takže tady mám 2 na k, to celé na 1 lomeno k, a tady zase e na 2k na 1 lomeno k. No a když mocním už jednou mocněné, tak ty exponenty mezi sebou násobím. Takže tady máme 2 na k lomeno k a e na 2k lomeno k. Káčka můžu vykrátit. Takže hodnota té limity vyjde 2 na prvou, lomeno, e na druhou. Tady budu potřebovat znát číselný výsledek, protože potřebuji porovnávat s jedničkou. A vyjde mi, že 2 lomeno e na druhou je zhruba 0,27. Což je rozhodně menší než jedna, a proto tato řada konverguje. Co se týče použití toho odmocninového kritéria, tak já to vidím tak, že všechno, co zvládne odmocninové, rozhodně zvládne i podílové. Takže ono je takové, no trošku navíc, hodí se určitě v situaci, kdy v té řadě jsou nějaké mocniny, takže můžou být odmocniny. Nemyslím, že by dobře zvládaly faktory, ale a zase vynechat situace racionálních lomených funkcí, jako byla třeba tady tato nahoře. Díky moc za dokoukání videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like a pokud se potřebuješ ke zkoušce na nekonečné řady připravit ještě hlouběji, mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Je v ní všechno, co potřebuješ. Jsou tam Taylorové řady, Fourierové řady, mociné řady, konvergeční kritéria, prostě všechno a bez dalšího doučování. Měj se.